Krásné odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás u další online přednášky z cyklu Ostravsko očima umělců, tentokrát na téma Jan Sládek s poetickým podtitulem Malíř z duší scénografa. V prvé řadě, jak už bývá mým chválným zvykem, poděkuju, protože jsem čerpala z mnoha dostupných materiálů, které mi hodně v mé práci pomohly, takže vřele děkuji Lence Richtářové, která mi poskytla k dispozici bakalářskou práci, kde se věnovala volné tvorbě scénografa Jana Sládka. Tu práci obhájila v Olomouci na Palackého univerzitě v roce 2009. Dále určitě stojí za povšimnutí stať Igora Dudíka, která se věnuje Sládkovi jako scénografovi a tu můžete najít ve sborníku k dějinám a výstavbě města Ostravy, je to teda sborník Ostravy z roku 1973 a stejný autor společně s Věrou Ptáčkovou vydal publikaci o Janu Sládkovi v divadelním ústavě v roce 1979, která byla zase velice nabitá informacemi a byla mi velkou pomocí. A každopádně ještě musím určitě poděkovat dvěma zásadním institucím, jednak Ostravskému muzeu, které mi poskytli materiál scenografického zaměření od Jana Sládka, ale i krásné kresby od tohoto autora, které mají ve svém sbírkovém fondu, jak ještě uvidíte. A dále jsem velmi aktivně spolupracovala i s Galerií moderního umění v Hradci Králové, která taky ve svých sbírkách má 4 kresby daného autora. Takže to je na úvod v kostce a můžeme začít. Pokud jde o Jana Sládka, tak se narodil v roce 1906 v Malých Kunčičkách, dneska Ostrava Kunčičky. Narodil se do hornické rodiny, kdy otec pracoval jako kancelista horního úřadu a matka vedla místní obchod kvelp se smíšeným zbožím. Ta rodina nebyla příliš početná na děti, anebo jsem ty informace nedohledala. Každopádně jediné, co jsem zjistila, takže Jan Sládek měl pouze jednu sestru, a to o 4 roky starší, a jmenovala se Olga. Víc nicméně o ní dál nevím. Takže se dá předpokládat, že to dětství Jana Sládka mělo pevně daný scénář, prožil jej v hornické kolonii dolu Alexandr a toto prostředí samozřejmě ho velice formovalo a ovlivnilo i v další jeho tvorbě. Ze začátku samozřejmě nic nenasvědčovalo tomu, že by se z něho měl stát výtvarník. Dávám spíš šanc informaci, že vzhledem k tomu, že jeho matka velmi záhy ovdověla, tak jako jediný chlap v rodině spíš měl předepsáno, že by se měl dále věnovat živnosti a společně se svojí mámou vést místní obchod, ale jak sami ještě uvidíte, nestalo se tak. Ten dům, kterém se narodil, dneška existuje, má číslo popisné 127 a najdete jej na Bořivojově ulici v Kunčičkách, tak to jenom pro informaci. A tady mám takový krásný, přímo krásnou vzpomínku, již Jan Sládek vzpomíná na své dětství právě v kolonii. Šachta a řady nahnědlých stejných domků hornické kolonie. Na obzoru komíny, vysoké pece a těžní věže Ostravy. Krajina sežehlá, nazrzlá a černá uhlím i prachem a kouřem s pruhem temné teskné Ostravice. Za noci obnažovali s černalou sprahlou zemi měsíc spolu s vylévanou červenou žhavou struskou. Krajina dramatická, těhotná napětím, za noci mámivá zvláštním lirismem. Tady přesně, opravdu pregnantně popsal veškeré svoje pocity, které měl z prostředí, které od dětství obklopovalo. A barvitě, jak vidíte sami, se tady zmiňuje o různých detailech, které formují danou průmyslovou krajinu. A přesně ta barevnost se následně, jak ještě sami uvidíte, objeví i v jeho práci. Ten citát byste našli v jeho katalogu, který vyšel v roce 1960 v souvislosti s výstavou scenografických a malířských děl Jana Sládka ve Špálově galerii v Praze. Možná vás překvapí, že měl celkem Sládek zajímavé vzdělání.
On kreslil už od útlého věku, opravdu ten talent tam byl, nicméně rodina nedisponovala dostatečnými financemi, ale studovat ho nechala. Dokonce vystudoval střední školu s maturitou a konkrétně se jednalo o obchodní akademii v Moravské Ostravě. Tady máte dobovou fotografii, samozřejmě ten dům, jedná se tady o tuhletu budovu, to je ta obchodní akademie, kde se učilo česky, stojí vlastně na rozhraní Sokolské třídy a Českobratrské ulice a v současné době už tady ten dům takto nevypadá a daný prostor je zastaven novostavbou patřící do konvolutu Ekonomické fakulty Vysoké školy Báňské. Tady, jak jsem říkala, v roce 1925 Sládek maturoval. Opravdu dočetla jsem se ve výroční zprávě z téhož roku, kterou jsem našla v archivu, že se učil velice dobře v tom ročníku. Tenkrát pouze 3 lidé maturovali s vyznamenáním a jen Sládek byl jedním z nich. Škola na něj samozřejmě nezapomněla a dostal od ní poměrně lukrativní zakázku ještě 5 let po svém absolutoriu, kdy vlastně v rámci 80. narozenin prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka obchodní akademie v Ostravě poslala prezidentovi zdravici, přání a dárek a tím dárkem byla Ex Libris, kterou vytvořil právě Jan Sládek. Tu Ex Libris můžete vidět vpravo a vlevo vidíte speciální krabičku, která byla pro ní vytvořena. Takže to je velmi zajímavý moment, kdy opravdu si svého absolventa vážili, věděli o něm i po letech a dokázali využít jeho schopnosti i pro tyto účely. Nicméně, v roce 1925, jak jsem říkala, Jan Sládek odmaturoval a velmi záhy dostal poměrně zajímavou umístěnku. Začal pracovat jako úředník na radnici města Ostravy, takže na nové radnici, která v té době už čerstvě stála. A pracoval na úseku referátu veřejného pořádku. Pracoval tam až do roku 1935. A v té době, protože ta práce ho úplně nenaplňovala, byla spíš pro něj jakýmsi finančním příjmem, tak se dokázal schopit natolik, že si chtěl splnit svůj životní sen, chtěl se aspoň vzdáleně věnovat výtvarnému umění a proto začal chodit k soukromě se vzdělávat v tomto oboru k středoškolskému profesoru Kamilu Ungermanovi, který učil nejen malbu, ale i základy grafiky, hlavně linorit a dřevorit, který následně pro Sládka byl naprosto jednoznačný, jednoznačnou vyjadřovací grafickou technikou a zasvětil jej i do jakéhosi prvotního exkurzu historie dějin umění. Takže, kdybych se měla k tomu ještě vrátit, pokud jde o Sládka, tak v podstatě byl autodidakt, nikdy neabsolvoval žádné vzdělání uměleckého směru, které by mělo opravdu nějakou váhu, jako byla akademie v Praze nebo umělecko-průmyslová škola. Opravdu měl jenom takovéto soukromé vzdělání. Pokud jde o Kamila Ungermana, o něm jsem se dozvěděla nebo vypátrala jsem, že opravdu pracoval jako středoškolský profesor dlouhá léta na reálném gymnáziu v Ostravě, dnešním matičním gymnáziu. Ještě vlastně se tam objevuje v seznamu učitelů před první světovou válkou, ale později pravděpodobně už byl v důchodu a díky tomu vlastně k němu mohli chodit takovýto začínající umělci, jako byl Sládek. Ještě taková úsměvná historka. Sládek opravdu tvrdil, že věděl, že je absolventem obchodní akademie, takže je akademik, ale samozřejmě, že to byla jenom nadsázka, protože akademii, jak jsem říkala, nikdy nevystudoval a pracoval. Ta práce v tom referátu veřejného pořádku opravdu pro něj těch 10 let byla spíše utrpením, protože jej to nebavilo a jak se sami podíváte, úsek referátu veřejného pořádku znamená, že opravdu dbal na to, aby byla Ostrava uklizená a aby se zbavila nějakých sociálních vyvrhelů, kteří tady v té době samozřejmě ve velké míře se objevovali. Takže nebylo asi o co stát.
Ale začalo se mu blýskat na velmi dobré časy, protože už v roce 1926 v květnu byl slavnostně otevřen Dům umění v Ostravě. To znamená, že veškerým zájemcům o výtvarnou tvorbu, ať už stran laické veřejnosti nebo odborné veřejnosti, umělců, výtvarníků, se najednou objevila možnost vystavovat, pravidelně chodit na výstavy, vstřebávat výtvarné umění. Umělci nejenže vystavovali, ale svou tvorbu tady mohli následně i prodávat, takže opět velmi zajímavý přísun peněz. Ostrava poměrně dlouho usilovala o to, aby měla vlastní výstavní pavilon, což se opravdu podařilo díky Alojze Strušila, Františka Jurečka a dalších lidí patřící do Spolku pro výstavu a udržování výstavního pavilonu v Moravské Ostravě. Podařilo se jim to v roce 1926, tato budova byla otevřena. Pravidelně tady vystavovali různé umělecké spolky. Ve stejném roce v Ostravě vznikl první spolek moravskoslezských výtvarných umělců, kde byli přijímáni umělci, mohli být jakékoliv národnosti, ale převažovali Češi. A ve stejném roce vznikl i německý Kunstring. Takže to byly takové dva spolky, kteří vlastně pravidelně se tady střídali na jaře a vlastně před Vánocemi byly pravidelné výstavy alespoň Spolku moravskoslezských výtvarných umělců. Pokud jde o Sládka, tak ten opravdu, byť se živil, jak jsem říkala, něčím jiným, tak měl ambice ještě v té době už být součástí nějakých výtvarných spolků. Takže byl členem Moravskoslezského sdružení výtvarných umělců, ale i ostravské sekce skupiny výtvarných umělců v Brně, kde v té době už byl i Vladimír Kristín, Bohumil Dvorský, Augustin Hanzl, jeho blízcí přátelé, s kterýma následně na přelomu 20. a 30. let velmi intenzivně spolupracoval a vystavoval. A když nastal ten správný čas v roce 1935, tak se aktivně zapojil i do vzniku dalšího spolku, nazvaného Výtvarní umělci Moravská Ostrava, kde působil i jako jednatel. A v neposlední řadě velmi často, když to jen trošku šlo, vystavoval i společně se Spolkem výtvarných umělců Mánes. Takže opravdu těch možností k výstavám, k prezentaci své tvorby měl celou řadu, což si ještě ukážeme. Tady jsou jenom ukázky takových prvotních jeho výstavních možností, protože už v roce 1927 se účastnil prvních výstav. Když dobře počítáme, tak v té době měl 21 let, takže byl naprostý mladíček, ale už v té době o sobě nechával zdát nebo nechával o sobě vědět. Takže první výstava byla v Opavě ve Slezském zemském muzeu a druhá byla právě v Domě umění v rámci výstavy Spolku moravskoslezských výtvarných umělců, kde, jak možná tady špatně vidíte, ale věřte mi, se tenkrát prezentoval čtyřmi svými vlastními díly. Nutno podotknout, o čemž ještě budu mluvit, že prvotní práce Jana Sládka byly hlavně v technice grafické. Byly to dřevority, popřípadě linority. K malbě se dostával až později. Jeho první obrazy začaly vznikat kolem roku 1936. Tak, tady vidíte Ostravskou čtyřku. To je seskupení, o kterém jsem už trošku mluvila, do kterého patřil, teď postupně budu mluvit podle toho, jak vidíte ty portréty, takže Bohumil Dvorský, Augustin Hanzl, sochař, malíř Vladimír Kristín a v neposlední řadě dneska tolikrát už zmiňovaný Jan Sládek. Toto seskupení vzniklo trošku jako truc akce, protože Spolek moravskoslezských výtvarných umělců opravdu byl velmi početný, ale úroveň jednotlivých výtvarníků zde byla velmi kolísavá a ve své podstatě byl tento spolek velmi konzervativní ve svém uměleckém projevu. A právě ta čtveřice naopak byla velmi ambiciozní, chtěla spíš nebo preferovala modernistické přístupy ve své tvorbě a více inklinovala k tomu, co se dělo ve Spolku výtvarných umělců v Brně nebo co se dělalo v pražském Mánesu. Takže proto z moravskoslezských výtvarných umělců z tohoto spolku odešli, bojkotovali jej a vytvořili si vlastně takové vlastní sdružení, kterému se začalo říkat Ostravská čtyřka, která začala samostatně i vystavovat.
Jejich společná první výstava se uskutečnila už v roce 1929. Myslím si, že to bylo pro Sládka obrovské zadostiučinění a satisfakce, protože opravdu jako jediný z těch čtyř neměl to akademické vzdělání, ale i přesto tam tvořil v té čtveřici velmi důležitou roli, zastával tam velmi důležitou funkci a jeho vlastně jméno a jeho tvorba byla naprosto plnohodnotná vůči ostatním třem. Tato ostravská čtyřka v rámci té výstavy v roce 1929 byla hodně skritizována a odmítnuta, protože Ostrava v té době, ostravské publikum, ještě nebylo přístupné modernímu umění, opravdu ještě žilo v trošku konzervativnější linii a toto bylo pro něj příliš. Připadalo jim to příliš avantgardní a proto to nedokázali vstřebat tak, jak by umělci si přáli, proto tady docházelo k značným kritikám, ale naštěstí je to neodradilo a vystavovali v dalších letech dále, konkrétně třeba v roce 1931 nebo v roce 1934. V roce 1931, jak vidíte, se Sládek účastnil už této výstavy mnohem početnějším konvolutem děl. Už je vidět, že to jeho sebevědomí roste a stává se naprosto plnohodnotným členem této skupiny. Ale je třeba zajímavé, že v roce 1934, když sami se podíváte na titulní list katalogu, tak už se tady neobjevuje. Takže ta čtyřka v tomto roce byla trojkou. Těžko říct, proč se tak stalo. Ale troufám si říct, že to mohlo být dáno tím, ne, že by se pohádali nebo tady došlo k nějakým rozepřím, ale spíš bylo hlavní důvodem to, jak ještě uslyšíte, že od roku 1930 se Jan Sládek začal aktivně věnovat divadlu, scénografii a tudíž jeho zájem o výtvarné umění už byl hodně rozpolcený, už se ubíral několika směry a možná prostě prezentace své tvorby na té úrovni grafické a obrazové v té době už nebyla tak aktivní. Tak, tady je jenom doklad toho, že opravdu vystavoval i s Mánesem, což samozřejmě pro něj muselo být velmi prestižní a díky tomu vlastně byla jeho tvorba poznávána nejen v kontextu našeho regionu, ale samozřejmě celé republiky. Vystavoval i v rámci výstavy ostravských členů SVU v Brně. Skupina výtvarných umělců v Brně, jak je už podle názvu znát, tak opravdu vznikla v Brně, ale přijímala i členy z jiných oblastí republiky a ostravská sekce byla v té době hodně početná, protože opravdu byla tvořena Dvorským, Hanzlem, Kristýnem, Sládkem, ale postupně se k ní připojovali i další progresivní umělci Ostravska. Takže tady jenom doklad toho, že opravdu tato čtyřka byla brána vážně i v Brně a byla jim zde prezentována samostatná výstava v tom roce 1934. Teď ještě o spolku výtvarní umělci Moravská Ostrava. Ten, jak jsem říkala, vznikl v roce 1935. A v podstatě kromě těch čtyř, Kristýna, Dvorského, Hanzla a Sládka, tam byly samozřejmě zastoupeni i další umělci. Dohromady toto seskupení uskutečnilo asi pouze tři výstavy, poslední v roce 1937 a potom už opravdu došlo k tomu, že se měnila politická situace, schylovalo se k druhé světové válce a ty podmínky na Ostravsku nebyly až tak dobré, aby tady bylo několik spolků dohromady, proto se v roce 1939 zpátky včlenili do spolku Moravskoslezského sdružení výtvarných umělců a ostravská čtyřka opravdu úderem druhé světové války zaniká. Bylo to i z důvodu toho, že sice Hanzl a Kristýn zůstávají v Ostravě, Jan Sládek se ale přemysťuje nejprve do Zlína a potom po roce 1945 trvale do Prahy a Bohumír Dvorský se zase stěhuje na Svatý Kopeček u Olomouce, kde už potom trvale žil. Tak a teď už teda k samotné tvorbě Jana Sládka.
už jsem zmínila, že opravdu ze začátku preferoval hlavně grafiku, dřevoryt a linoryt. To byly opravdu dvě jeho stěžejní techniky, jiné u něj neznáme. Fakt je ten, že to je technika, která si myslím, že hodně odpovídala jeho naturelu, má velmi expresivní nádech a jeho tvorba je z velké části expresivní, takže neměl tendence zkoušet lept, litografii, nic jiného, protože tohle bylo pro jeho tvorbu úplně dostačující. Tady máte jenom takovou drobnou ukázku novoročené, které vytvářel vlastně napříč celou třetí dekádou 20. století. Většinou to byly monochromně laděné práce, hlavně ze začátku, v první polovině 30. let, ale potom se v jeho užité grafice začíná objevovat i více kolorit, jak můžete vidět i na těchto ukázkách. Takže tematicky jsou to novoročenky, většinou se jedná o kytice, zátiší, takové ty jednoduché motivy, které jsou všeobecně uznávané a lidé je vyžadují. Objevují se ale velmi často i jeho exlibrisy, vlastně třeba Slezské zemské muzeum v Opavě, ale i třeba Moravská galerie v Brně. Opět je vytvářel hlavně v 30. letech, kdy si vlastně díky tomu i přivydělával. A jak sami vidíte, jsou to velmi zajímavé práce, které splňují jisté požadavky. Většinou je tam opravdu, se tam objevuje nápis exlibris, aby to bylo srozumitelné a potom monogram člověka, který si u něj tuto práci objednal. Takže v prvním případě monogram AB a v druhém trošku skrytý monogram PR. Vidíte, že byť se jedná o drobné práce, tak tuto opravdu zakázku vždycky bral velice vážně. Celá plocha exlibrisu je zaplněna motivy, kdy se tady nebrání i moderním kubistickým rysům, jak je patrné hlavně v tom prvním případě. Takže snaží se vždycky vlastně nějakým způsobem poznat člověka, pro kterého pracuje, vystihnout to, co je pro něj příznačné, čím se zabývá, jaké jsou jeho koníčky a následně vlastně to skrýt do té exlibris. Takže v tom prvním případě je jasné, že člověk, který si to u něj objednal, pravděpodobně holdoval šachům a zároveň měl velmi intenzivně rád i hudbu. Proto tady vlastně motiv klaviatury i pravděpodobně kytary. V roce 1929 vzniklo velmi zajímavé dílo. Bylo to 10 dřevorytů, které vlastně Jan Sládek vytvořil a nechal vydat vlastním nákladem. Vzniklo 120 číslovaných výtisků. Tiskl v Nové Míčíně v tiskárně Kryl a Skoty, což u něj bylo pravidlem většinou, i když potom, jak se dovíte, měl zakázky i hlavně bibliofilského rázu, tak většinou opravdu jako tiskárna byl využíván pro Kryl a Skoty. Tady to je vlastně titulní strana tohoto cyklu, který vám následně budu prezentovat. Tady jenom pro zajímavost, tento cyklus je ze sbírek Galerie výtvarného umění v Ostravě a vidíte na něm vlastoruční přípis s podpisem Jana Sládka, kdy tento konvolut srdečně věnuje doktoru Františku Slabihoutkovi, což byla významná persona v kontextu Ostravy, hlavně za období první republiky, který se specializoval hlavně na Masarykovu ligu proti rakovině, ale zakládal i sociální ústavy v Mariánských horách a podobně. Takže lékař, který byl velmi progresivní v mnoha směrech a zapsal se do medicíny na Ostravsku opravdu zlatým písmem a souběžně byl velkým sběratelem umění a milovníkem umění. To už je první list tohoto desetikusého konvolutu s názvem Vypouštění železa z vysoké pece. Téma je jasné, Sládek opravdu byl velmi inspirován Ostravou, Ostravském a ta práce
v dolech a v železárnách tady byla samozřejmě prioritní a díky tomu vlastně mnoha umělcům bylo umožněno najít si velmi snadno téma, které bylo pro jejich tvorbu nosné, protože opravdu téma práce tady bylo všude přítomné a sociální umění v těch 20. a 30. letech tady bylo nám ze stupu na Ostravsku. Takže vypouštění železa z vysoké pece, pracovní motiv, který je tady opravdu vytvořen velmi dramatickým způsobem. Do jisté míry barevnost je tady hodně monochromní, využívá vlastně jenom červenou, černou, popřípadě bílou, která má vlastně evokovat rozhavené železo, zář, světelný moment, který se tady objevuje velmi intenzivně. Takže motiv práce tady zaznamenal jako velmi, bych řekla, specifickým způsobem a člověka toto dílo opravdu od prvního okamžiku vtáhne. Je velmi sugestivní. Podobně třeba odpěch vysoké pece z daného cyklu, tady jenom pro vaši informaci, samozřejmě v tomhle nebyl novátorský, ve své době se prací na vysokých pecích ve Vítkovicích zabýval třeba i další umělec Vladimír Silovský, tady vidíte jeho lep z roku 1921, ale sami vidíte jiná technika, která na vás samozřejmě působí jiným způsobem. Ta Sládková je opravdu mnohem dramatičtější ve svém projevu a expresivnější. A zároveň i přístup je naprosto rozdílný. Silovský se snaží vlastně nejvíce prezentovat průmysl, stroje, s kterýma museli lidé pracovat. To je to megalomanské, co se tady objevuje. A člověk proti tomu stroji nebo proti vybavení je naprosto titěrný a malinkatý. Tady, jak vidíte u Sládka, člověk má naprosto plnou hodnotu a je vnímaný jako nedílnou součástí toho pracovního procesu. Dalším dřevorytem tohoto cyklu je dřevoryt s názvem U Ostravice v Ostravě, který má vlastně prezentovat to, že lidé na Ostravsku se neživili jenom průmyslem nebo hornictvím, ale samozřejmě zde pracovali, byť v menší míře i v zemědělství, většinou obdělávali vlastní políčka, zahrádky, ještě pokud možno poté, co se vrátili z práce, aby se nějakým způsobem uživili a měli dostatečný přísun vlastních rostlinných zdrojů. Takže i toto tady Jan Sládek velmi zajímavým způsobem zachytil. Tady vidíte tu dramatičnost zase v podobě mraků, které se schylují nad zapadajícím sluncem. Jsou to černé mraky, které mají zase vyvolávat jakousi dramatičnost, jakousi zase tu možná špatnou sociální situaci, která se opravdu schylovala nad Ostravou v těch 20. 30. letech v době hospodářské krize, kdy ta životní situace a sociální podmínky tady opravdu byly velice bídné. Dalším dřevorytem je grafika v hospodě, ta je vlevo, a pro ukázku podobný motiv z cyklu Smutná země od Ferdiše Duši. Ferdiš Duša, samozřejmě taky velmi známé jméno v kontextu ostravského výtvarného umění v dané době, přednášku o něm jsem už měla v minulosti. Tady vidíte, že Duša opravdu se snažil velmi realisticky spodobit ten život na Ostravsku, tu bezvýchodnost, kdy opravdu lidé trávili po práci velkou část po různých putikách, hospodách, kde se spíjeli do němoty. Řekla bych, že ano, Duše na něco upozornil, ale Sládek to ještě dotáhl do konce, protože výraz tváří těch jednotlivých lidí, kteří se objevují v tom jeho grafickém listu, mluví za vše, je obrovským psychologem, znalcem lidských duší a ty jednotlivé emoce dokáže skvělým způsobem zachytit. A že je škoda, že se vlastně nikdy nevěnoval portrétu. Prostě u Sládka nikdy nenajdete portrét. Ano, figurální tvorba zde je v jeho tvorbě, ale vždycky jsou to jenom, je to jakási stafáž bezejmenné postavy, které prostě zachytil. Dalším listem Po šichtě domů. Velmi zajímavý opět, velmi dramatický, velmi dynamický. Vidíte tady
A to bylo opravdu ve své době velmi častý jev, že dělníci do práce a z práce jezdili na kole. Byl to nejrychlejší a nejlevnější dopravní prostředek. Kolo bylo v té době velice oblíbené. A tady vidíte i, jak skvělým způsobem dokázal Jan Sládek zachytit pohyb v podobě toho hýbajícího se teda bicyklu. A obecně civilismus a do jisté míry i Sládku v obdiv k rozvoji civilizace, tak o tom svědčí i motiv nákladního vlaku, který můžete vidět projíždět vlastně v horní partii tohoto listu. Takže tady to je opravdu plné pohybu, plné dynamiky. Sociální tendence v Ostravě nádherným způsobem zachycené Sládkem v listu nazvaném Žebráci na Říšském mostě. Motiv opravdu žebráků, lidí na pokraji společnosti, kteří nedokázali už se uživit a živili se pouze hraním na flašinet a opravdu náhodnou žebrotou, byl v Ostravě v té době asi velmi častý a Sládek tento motiv dokázal zobrazit tak, jak jej vidíte, a pro mě je tento list opravdu velice emotivní a kdybych si měla vybrat, tak to je jeden z mých favoritů. Halďaři, další situace ostravská, typická pro tuto oblast, kdy zvláště ženy a děti chodili na haldy, aby zde sbírali zbytky uhlí, které potom používali pro vlastní potřebu, aby si mohli zatopit, zahřát děti, popřípadě tyto zbytky prodat jinde a utržit tak nějaký mrzký peníz na svoje další živobytí. Takže i to je tady zachyceno, opět netřeba asi dlouze o tom hovořit, ale ta bezvýchodnost té dané situace není vidět ani, nebo je vidět ve tvářích daných žen, ale i v postoji těla, který se tady objevuje. Oni jsou prostě ty ženy už zdeptané, zničené životem, už nevěří v nějaké zlepšení, prostě už rezignovali na život, na všechny podmínky a už prostě jsou to jenom takové trosky bez života, bez jiskry v oku. Penzisté, tady vidím, nebo si to aspoň možná namlouvám a chci to vidět, ale jistý náznak možná radosti ze života, možná jak jistého optimismu. Každopádně vidíte sami skupinka lidí, kteří spolu nějakým způsobem komunikují, což je fajn, protože většinou, když se podíváte na ta díla Jana Sládka, kde se objevují figury, tak většinou to nejsou početné skupinky, většinou jsou to spíš solitérní postavy, které jsou spíš jenom jakýmisi poutníky životem. A když už jsou to teda skupinky, tak jsou to osamělé existence, které byť jsou vyobrazeny společně, tak mají každý jenom svůj vlastní osud a nijak spolu nekomunikují. Jsou to opravdu samostatné jednotlivé ostrovy. Tady dochází nějaké interakci, k nějakému hovoru, k nějakým emocím. Takže to v tomto vidím, v tomto grafickém díle vidím, že Jan Sládek opravdu vytvořil něco, co pro něj není typické. Stejně jako tento předposlední list tohoto desetidílného cyklu nazvaný Slezsko-ostravský zámek, kde vidíte, že vlastně motiv práce, figurální tematika šla úplně stranou a hlavní tématikou je architektura. Architektura Ostravy, konkrétně, jak už bylo řečeno, Slezsko-ostravský zámek. Takže zase poměrně dramatickou formou se snažil zachytit to, co bylo dominantou Ostravy v té době a co vlastně, když věděl, kam se postavit, tak Slezsko-ostravský zámek nebo hrad byl velmi zajímavým a vděčným motivem. Stejně jako přímo architektura Ostravy, konkrétně starý kostel, neboli kostel svatého Václava, který vidíte, že tady vytvořil opravdu velmi dramatickým způsobem. Tady nešlo o zobrazení architektury jako takové, kdy daný list se stává až reálí, aby další generace věděli, jak to v Ostravě vypadalo v dané době. Je to, jako právě můžete vidět na pravé straně v kresbě Helmuta Kromera, který opravdu byl velmi pedantický a snažil se v technice leptu zobrazit architekturu se všemi detaily, které byly pro ně příznačné, byl velmi pravdivý ve svém projevu.
O to Sládkovi vůbec nešlo. On zobrazil starý kostel, ale jak vidíte, ne v celém jeho velikosti, zobrazil vlastně jenom jeho část, takže ti, kteří neví, neznají Ostravu, tak by nepochopili, o který kostel přesně jde. A důležitá je tady zase dramatická linka, která se objevuje, jo, formou opravdu těch jednotlivých tahů toho rydla do dřeva, což je tady velmi patrné. Víme o tom, že Jan Sládek velmi často i pracoval pro samotný dům umění, přivydělával si i tím, že když to jen trochu šlo, tak graficky vytvářel různé plakáty k výstavám nebo pozvánky. Tohle konkrétně teda jsem našla plakát k výstavě obrazu Vily Nováka, která se v Domě umění uskutečnila v roce 1936. A další jeho zajímavou práci jsem nalezla v publikaci která je nazvaná 10 let domů umění v Moravské Ostravě. Byla vydána v roce 1936 a objevuje se zde takové shrnutí těch 10 let existence domu umění, jak se tady uskutečňovaly výstavy, jaká byla návštěvnost, ale objevují se tady i vzpomínky jednotlivých umělců, kteří tady vystavovali, ale i hlavních aktérů spolku domu umění, správce domu umění Alojze Sprušila, který se podílel na organizování výstav a sbírání nových akvizičních předmětů a podobně. A součástí této publikace je právě i tento barevný linorit Jana Sládka nazvaný Periférie. Tak, zlomový pro Sládka byl rok 1930. Já už jsem to trošku nastínila, ale opravdu do té doby byl hlavně grafikem a od toho roku 1930 pomalými krůčky, které se ale potom začaly zvětšovat na obrovské kroky, se z něho stával milovník divadla a scénograf. Sládek navázal spolupráci s režisérem Janem Škodou, kterého tady vidíte na dobové fotografii, který začal pracovat v tom roce 1930 pro Ostravské divadlo. Po pravé straně můžete vidět krásnou Pelcovu kresbu Jana Škody, karikaturního charakteru, takže to jenom tak pro zajímavost, ze 40. let. Opravdu Jan Škoda byl velkou personou Ostravského divadla a je zajímavé, že s Janem Sládkem jej propojil Vladimír Kristín. O Vladimíru Kristínovi jsem mluvila na předchozí přednášce, jeho jméno už dneska několikrát taky zaznělo a Kristín měl úplně opačný osud než Sládek. Ten přičichl taktéž k divadlu a v roce 1924 až 29 v tomto rozmezí pro divadlo opravdu pracoval poměrně intenzivně, ale postupně zjišťoval, že to není právě jeho cesta. Že ho to dostatečně nenaplňuje, že on se chce věnovat malbě jako takové, malovat obrazy a ne se věnovat opravdu jenom scénografii a kostýmnímu výtvarnictví. Takže našel za sebe náhradu a právě seznámil Škodu s Janem Sládkem, což teda udělal moc dobře, protože se ověřilo, že to je dvojice, která na sebe slyší, dokáže společně vymýšlet spoustu zajímavých projektů, které následně opravdu patřily k velmi modernímu zásahu do ostravského divadelnictví s přesahem i do divadelnictví napříč republikou. Ještě taková zajímavost. I když Jan Sládek od roku 1935 opravdu se už odešel z magistrátu, z radnice ostravské, přestal být úředníkem a začal se plně věnovat divadlu jako scénograf, tak nikdy tady neměl podepsanou stálou smlouvu, ale trvale zde pracoval jako host. I v době, kdy v Ostravě fakticky žil, čekala bych to po roce 1945, když už opravdu byl v Praze a v Ostravě pouze hostoval, ale opravdu tento zajímavý fakt mě zaujal, že nikdy zde neměl uzavřenou stálou pracovní smlouvu s divadlem. Co se týče Ostravského divadla, jenom tak na ukázku,
Zajímavá dobová fotografie právě pocházející někdy z těch 30. let, kdy Sládek začal pro toto divadlo pracovat. Vidí současné divadlo Antonína Dvořáka, vidíte, že před přestavbou vypadalo ještě jinak. Tato původní stavba vznikla z pera architekta Alexandra Grafa, pocházejícího z Vídně, a toto neobarokní divadlo bylo otevřeno slavnostně pro veřejnost 28. října roku 1908 jako německá divadelní scéna. Takže česky se tady začalo hrát až po roce 1918, až poté, co vzniklo samostatné Československo, a největší zlatá éra tady probíhala opravdu za první republiky v době, kdy tady působil i Jan Sládek. Potom se situace zkomplikovala samozřejmě příchodem druhé světové války, kdy se tady vrátili Němci a Češi museli využívat divadelní prostory v rámci Národního domu, o čemž ještě budeme mluvit. Opravdu Jan Sládek překvapil. Neškolený člověk, který opravdu neměl žádné základy divadelnictví, ale na divadelní scénu přišel a divadlo vnímal natolik, že dokázal v něm nejen pracovat, ale i spoustu věcí v něm posunout dopředu. Měl obrovský talent od Boha a opravdu dokázal ho využít až do poslední mrtě. Experimentoval, a to nejen s prostorem divadelním, pokud jde o scénografii, ale i s světlem, kdy světlo se pro něj stává velmi expresivním divadelním prvkem, který umocňuje ten děj, graduje jej, a bez světla opravdu ty jeho práce si neumíme ani představit. Myslím si, že velkou výhodou Jana Sládka bylo to, že nastoupil do divadla v době, kdy to divadlo v podstatě bylo ještě v plenkách. Samozřejmě hrálo se tady už skoro 30 let, ale třeba scénografie byla úplně na začátku, neuvažovalo se do té doby příliš dopředu, takže spíš byl nějaký arzenál různých scénografických prvků, který se pravidelně využíval v různých inscenacích divadelních, ať už to byly činohry, opery. A neuvažovalo se o tom, že by vzniklo na klíč samostatné scénografické řešení dané hry. S tím vlastně přišel až Sládek, který byl v tomhletom velkým novátorem, a protože byl pedant a opravdu velký puntičkář a dokázal myslet v souvislostech, tak všechno dělal velmi pečlivě a do posledního detailu. Takže nebyla to jenom scénografie, ale byly ty kostýmy, které taky navrhoval. Začal používat úplně nové materiály, pokud jde o kulisy. Používal textil, ale i krajky, vosková plátna, sádru, staniol, prostě tyhle ty věci, které do té doby nebyly příliš časté. A opravdu byl pověstný tím, že byl vlastně všude. Že spoustu věcí si nenechal ujít a hlídal, jak to vypadá v malírně, v kostýmérně, v truhlárně. Když byl nějaký problém, tak velmi rychle přiložil ruku k dílu, byl velmi manuálně zručný a dokázal opravdu všechny problémy řešit za pochodu. Prostě mu to scénograficky myslelo a v tomhle to byla asi jeho největší devíza. Víme o tom, že velmi rád čerpal inspiraci v kavárně Fénix, kterou najdete vlastně, nebo kterou byste nalezli ještě do 90. let v této budově v těsné blízkosti současného Národního divadla Moravskoslezského poblíž katedrály Božího Spasitele, tak tam v této kavárně, která se prvorepublikové kavárně velice slavné, která se rozprostírala v přízemních prostorách, ale částečně i v patře, měla potom restauraci, tak tady víme, že Jan Sládek trávil spoustu času, protože tohle byla kavárna herců a lidí od divadla. První realizací, na které se podílel, tak to byla Hilbertova hra Třídit štěrku, která byla prezentována ostravskému publiku v roce 1930 v režii Jana Škody. Takže tady vidíte ukázky jeho scenografických návrhů, které vlastní Ostravské muzeum. V podstatě všechny, které vám teďka ukážu, jsou z této instituce. Tak a tady vidíte, jak vlastně pracoval, jak v celkem zajímavých, jednoduchých architektonických detailech dokázal vytvořit prostor, který byl velmi ambivalentní a flexibilní.
V podstatě dotvářelo ho potom jenom několik maličkostí, ale ta situace se tam velmi zajímavě měnila na tom jevišti. Mnohem více na sebe ale upozornil o rok později, a to už dostal možnost se školou spolupracovat na shakespearovské tematice, konkrétně na hře nazvané Veta za vetu, popřípadě Půjčka na oplátku. A tady opravdu se prosadil hlavně ještě jako grafik, protože, jak sami vidíte na dané kresbě, která teda v tomto konkrétním případě není z Ostravského muzea, ale ze Slezského zemského muzea v Opavě, tak tady vykreslil scénu, kdy uprostřed té scény, jako takový leitmotiv, je velké promítací plátno, umístěné na výšku, jak vidíte, a tam se promítaly vlastně přímo Sládkovy kresby, které se různě střídaly a vytvářely dané prostředí, kde se odvíjela daná hra nebo dané dějství. A to prostředí, byť se jednalo o Shakespeara, nebylo inspirováno místem této hry nebo lokalitou této hry, ale Ostravou jako takovou. Takže tady prezentoval kresby, které byly pro Sládka v té době opravdu signifikantní, které zobrazovaly zajímavá zákoutí Ostravy, hlavně periferní uličky, které tenkrát u něj byly velice oblíbené. Jak vidíte, opravdu je to novátorský způsob myšlení v divadle, vliv expresionismu je tady znatelný a do jisté míry se tady začíná objevovat, což už vidíte i později, vliv abstrakce. Další hra Shakespeareova, Zkrocení zlé ženy, taky z roku 1931. Tady jako scénograf byl novátorský v tom, že scénu vlastně pojal velmi, bych řekla, jednoduše, protože použil jenom čtyři barevné krychle, různobarevné krychle, které různě natáčel a stavěl a díky tomu vytvářel různá prostředí. Takže to je jenom samozřejmě takový jenom nákres, jak to mohlo fungovat potom už na dané scéně, i když tam byly použity všechny rekvizity. Takže tady bych řekla, že do značné míry, kdy pracuje opravdu s kompozicí s geometrickým, základními geometrickými tvary a s ničím jiným, tak tady vidím velký vliv třeba německého Bauhausu. Říkala jsem, že kromě scénografie dělal i kostýmní návrhy, takže to jsou právě návrhy, které souvisí se Zkrocením zlé ženy. Ví se o Sládkovi, nebo četla jsem, že opravdu jako kostýmní výtvarník byl velice zručný, kresby vytvářel velice lehce, opravdu několika tahy štětce, nápady, sršel nápady snadno a díky tomu, že byl velmi společenský a ty herce velmi důvěrně znal, kteří hráli a znal jejich povahu a povahové rysy a jejich smysl pro humor a tak dále, tak prostě dokázal tohleto všechno zakomponovat i do toho konečného výsledku toho kostýmu. A herci sami se těšili, s čím vždycky přijde, protože vždycky tam byly nějaké vtipné věci, kterých si třeba normální běžný divák nevšimne, ale ten herec jako takový je samozřejmě ocenil. Další hra, Alžběta Anglická, opět v režii Jana Škody, z roku 32, tak tady vidíte prvotní nástin toho, jak měla vypadat scéna 12. obrazu. Hodně už tady opravdu pracuje s architektonickými prvky, jako jsou tyhle ty oblouky, ať už jsou lomené, nebo jako byly v gotice, nebo jsou, mají půlkruhový půdorys. Ale zajímavý motiv, kdy vlastně pomocí několika základních architektonických prvků vytváří prostor, který je opravdu pro divadlo plnohodnotný a herci v něm můžou plnohodnotně hrát. Takže tady jsou to třeba zobrazeny dvě simultánní scény, jednak dvůr Alžběty Anglické a jednak dvůr Filipa. Zároveň víme, že v této hře, což tady bohužel teda na té fotografii není patrné, ale velmi často začal využívat i textilní prvky, různé draperie, krajky, které ještě navíc pomalovával, takže opravdu ty malířské prvky tady byly hodně patrné. A zajímavá byla zde i práce se světlem, což je vidět i právě tady, tohle je osvětlená část. Jo. Takže to, co v té době, kde se mělo hrát a co bylo podstatné pro ten příběh, tak to bylo samozřejmě silně nasvětleno a tam se upoutávala veškerá pozornost diváků.
Další úžasná pravděpodobně hra, o které se hodně psalo i v dobovém tisku, byl Faust od Goethe z roku 32, kde vidíte už i opravdu fotografie autentické, daných scenografických motivů, kdy velmi často začal využívat schody, i když to byly schody, které nevedly nikam, ale oni rozpohybují tu hru. Samozřejmě ten herec najednou má větší možnost se pohybovat po tom jevišti, vytvářet si vlastní nějaké herecké etýdy třeba, hodně improvizovat, takže Sládek si byl vědom toho, že scenografie je jedna věc, ale dané jeviště vlastně ožije opravdu až tehdy, když ho jednak osvětlíte a jednak, když ho oživíte právě samotnými herci. A až potom ta scenografie začne, nebo ta scéna začne žít a bez těch herců to prostě nejde. A ti herci o tom věděli a se Sládkem hodně spolupracovali, dotvářeli vlastně ten prostor svojí vlastní postavou. Tady vlastně opravdu u toho Goethe to bylo hodně o barvách, kdy se vlastně začala používat, nebo využívala jenom kontrast bílé architektury a černého prostoru. Další zajímavá hra O'Neillova od O'Neilla Smutek sluší Elektře z roku 35. Tak tady, byť teda ve zmenšené podobě, ale sami vidíte, velmi expresivně pojaté kresby scénografické od Jana Sládka, kde je patrné, že tady používá jako symboly základní architektonické prvky, ať už jsou to sloupy s jonskými hlavicemi a s kanelováním, nebo jsou to zase nějaké sokly, schody, ale velkou roli tady hraje právě i motiv různých draperií, textilií, které se vlastně vytvářejí ten prostor, jsou aktivně zavěšovány z vrchu dolů a prostě herci s nima nějakým způsobem můžou disponovat. Zatím jsme se bavili hlavně o hrách, kde autoři byli zahraniční, ale tady samozřejmě musíme zmínit i českou provenienci, kdy je jasné, že Jan Sládek se nevěnoval jenom činohře, ale mnohdy dostával i zakázky, kdy zpracovával opery. Tady se jedná o operu Leoše Janáčka, Její pastorkyně. A jsou to dvě zajímavé fotografie, kdy ta první vlevo je z roku 34 a ta druhá z roku 58. Takže stejné téma spodobil Sládek vlastně s odstupem 24 let a jak vidíte, tak mnoho toho nezměnil. Pravděpodobně s tou svou první scenografickou prací byl natolik spokojen, že nebyl důvod něco měnit, spíš oprášil to, co bylo a co už fungovalo a to vlastně nabídl teda pro tu další inscenaci v 50. letech. Další opera Leoše Janáčka byla Káťa Kabanová z roku 38 v Kiglerově režii. A tady vidíte, že samozřejmě Sládek hodně vnímal i děj dané hry a reálie dané hry, daného období. Takže tady víme, že tato hra je umístěna do carského Ruska, proto i kostýmní návrhy jsou inspirované vlastně ruskem módou, která je pro tuto oblast typická, nebo oděvem, který je pro tuto oblast typický. Karel Čapek, Bílá nemoc. Nádherná pravděpodobně hra, protože aspoň ta scénografie je pro mě osobně velice poutavá a sugestivní, kdy z mála uděláte hodně. Jo? Stačí opravdu pár nějakých motivů, pár materiálů, změníte to jenom barvou nebo nějakým přehozem a už se vám opravdu rozvíjí úplně jiná dějová linka. A tady zajímavá věc, kostýmní návrhy k komedii Františka Ferdinanda Šamberka 11. přikázání. Četla jsem velmi jednoduchý děj, skupinka několika mužů zapřísáhlých starých mládenců, kteří si slíbí a vsadí se, že se nikdy
neožení, nicméně jeden z nich to poruší, ožení se a teď se to snaží nějakým způsobem před svými kamarády utajit. Takže velmi takové jednoduché téma, nicméně velmi důležitou roli samozřejmě v této hře hraje žena, která za vždycky to je za vším, musíte vidět ženu. Takže tady se Sládek vyřádil a vlastně vytvořil několik kostýmních návrhů právě pro tuto figuru dívky, která tady hraje velmi důležitou roli. Tak vidíte, že byl inspirován i mnoha směry. Tady prostě je to opravdu móda typická hlavně pro historizující období, kterou tady spodobuje. Dalším velmi zajímavým člověkem, s kterým na divadle spolupracoval, byl Karel Palouš, který se Sládkem následně působil i v Praze, ale pracovali spolu samozřejmě i na ostravské scéně. Karel Palouš nebyl jenom režisér, ale i herec a opravdu vytvořili spolu spoustu velmi zajímavých představení. Třeba Rusalku od Antonína Dvořáka. Takže tady vidíte nákresy, scénografie této opeře, které působí velmi mysticky, pohádkově, je to opravdu plné tajemství a jakéhosi zvláštního mysticismu. A tady máte kostýmní návrhy k danému dílu, takže opravdu velmi specifická záležitost, která vznikla rukou Jana Sládka. Já už jsem mluvila o tom, že během druhé světové války Městské divadlo ostravské zabrali opět Němci, takže Češi se museli uchýlit do Národního domu, kde samozřejmě divadelní sál býval už v minulosti, ale ten už nedostačoval, takže musel daný prostor projít poměrně rozsáhlou rekonstrukcí, o čemž svědčí i tato dobová fotografie vlevo, ale výsledek opravdu stál za to a už v roce 1940 se tady začalo hrát ve velmi kvalitním, úplně zcela nově pojatém divadelním sále. A právě některé hry Jana Sládka byly prezentovány i tady v Národním domě, jako byla třeba Prodaná nevěsta od Bedřicha Smetany. Kdy ale kostýmy nedělal Jan Sládek, což většinou bylo tak, že dělal na klíč to i to, ale tentokrát v tomto případě to byl další celkem zajímavý umělec ostravský František Jiroudek, o kterém může být řeč třeba v další z mých přednášek v řadě. Takže tady vidíte, že Prodanou nevěstu, pokud je o scénografii, Sládek pojal opravdu v takovém tom lidovém duchu, i když není to prvoplánové, co bychom čekali a co je typické pro Prodanou nevěstu, ale jak vidíte, tak ta samotná realizace je v mnoha směrech modernější ve svém projevu. Zase velmi zajímavá záležitost, Shakespeareova hra Romeo a Julie z roku 1941, opět hraná v Národním domě. Tady vám promítnu několik právě situací scenografických, které vytvořil Jan Sládek pro tuto hru. A vidíte, že není třeba málo a udělá se hodně. No, stačí jeden architektonický motiv, v podstatě motiv vchodu do domu a balkónu a pak už obměňujete jenom maličkosti, přidáte světlo, přidáte nějaké mřížový a už se vám ta scéna obměňuje a už s ní můžete nějakým způsobem hrát. V tomto případě je zase vidět, jak důležitá je barevnost na té scéně, jak změna barvy vám změní úplně atmosféru té hry, úplně změní emoce, které se v daném prostoru zrovna odehrávají. Teď bych se ještě chtěla vrátit k tomu, že Jan Sládek, teď už ponechme divadlo divadlem na nějakou dobu a vraťme se ke Sládkovi jako ke grafikovi, popřípadě malíři. Velmi intenzivně spolupracoval s Klubem přátel moderní kultury, což bylo takové volné sdružení, které vzniklo při Kulturní radě pro širší Ostravsko ve 30. letech. Nemělo opět dlouhého trvání. Tento klub fungoval mezi lety 1932 až 37, ale byl velmi záslužný, protože opět kulturu v Ostravě posunul novým směrem, protože právě v přednáškovém sále Domu umění vznikaly pravidelně večery moderní poezie a prózy, kdy tady byla prezentována díla vynikajících autorů, jako byl Gorky, Puškin, Apolinér, ale
bylo to prezentováno mnoha směry, takže se tady střetávala literatura, divadlo, ale i hudba najednou, takže lidé mohli vnímat tu kulturu mnoha směry a mnoha smysly a to byla asi, říkám, největší přidaná hodnota toho, co se tady v Ostravě v té době dělo. A Jan Sládek tady opravdu hrál velmi důležitou roli, protože na tyto pravidelné večery byl zván jako scénograf, kdy byť v prostoru domu umění v přednáškovém sále není příliš místa, tak tady vytvářel drobné jeviště, kde opravdu stačilo zase dodat pár rekvizit, náznak nějakého architektonického prvku a už se s tím dalo hrát a už se tady dalo vykouzlit spoustu zajímavých věcí. Takže opravdu tady se zapsal zase velmi, řekla bych, zlatým písmem. Takže my víme třeba, že v roce 1934 v Domě umění vystavovali Štýrský a Toajen a v rámci vernisáže právě proběhl i tento komponovaný večer. Nebo v roce 1935, kdy opravdu velmi oblíbeným divadelním kouskem v té době v Ostravě byla O'Neillova hra Smutek sluší elektře, na které se Sládek podílel, tak právě ukázky z této hry společně s Eichhillovou Orestejou byly prezentovány právě v přednáškovém sále v Domě umění a tenkrát to byl velký úspěch, protože opravdu tady otevřeli spoustu zajímavých témat, kdy se o tom psalo i hodně v novinách, že ten komponovaný večer hodně byl zaměřen i na psychoanalýzu, takže to byla další přidaná hodnota, kterou Ostraváci mohli vnímat. Tak a teď už pokud jde o malbu Jana Sládka, tak ta se opravdu u něj zrodila až kolem roku 1936. Do té doby, jak už jsem několikrát říkala, byl hlavně grafikem. A tady začaly vznikat olejomalby. Toto jsou činžáky z roku 1936, které máme ve svých sbírkách tady Galerie výtvarného umění v Ostravě. Jeho plátna nejsou příliš velká, pokud jde o rozměry. Není to nic megalomanského, nicméně, byť jsou rozměrově menší, tak mají neskutečnou výpovědní hodnotu. Jak sami vidíte, barevnost je omezená, většinou je to vlastně symbioza bílé, černé, červené, která je pro tu Ostravu typická. A ten, jak sami můžete vidět, projev Sládkův je velmi expresivní, krezevný, a opravdu velmi svébytný. Jako když se podíváte na několik jeho děl, tak nakoukáte si je, tak potom se už nemůžete splést. U něj je i zajímavé, že používal obrácenou stranu štětce a vlastně ryl kontury jednotlivých námětů právě tím dřevem, což je vidět i na této olejomalbě. Harmonikář, opět ze sbírky Galerie výtvarného umění v Ostravě, Olej na překližce, téma, které je u Sládka velmi oblíbené, protože opravdu hráči na harmoniku se na Ostravsku objevovali velice často, hlavně v ostravských koloniích. Horníci byli velmi muzikální a tento hudební nástroj prostě byl tenkrát velmi oblíbený a dostupný hlavně. Takže u Sládka se harmonikář objevuje často. Samozřejmě není to nic objevného. Téma harmonikáře objevíte už v dřívější době třeba u Josefa Čapka. Jo? Ale tady krásným způsobem zachycená vlastně ta situace, ta atmosféra hornických kolonií, kdy teď to trošku s úsměvem a nadsázkou říkám, chlap hraje na harmoniku a vidíte, že po levé straně nějaká ženská postava se táhne s těžkou putnou plnou uhlí, které nese pravděpodobně domů, jo? Takže k takovým úsměvným situacím asi pravidelně docházelo, nebudem to nějak rozebírat, ale tady přesně ta barevnost je zachována jako u těch činžáků, ale ta situace se tady změnila, oživla díky tomu, že se tady objevuje nějaký děj, nějaký příběh. Periferie Ostravy opravdu byla u Sládka velice oblíbená, ať už jsou to hornické domečky, nebo jsou to už třeba i činžáky, ale jsou to většinou prostě zapadlé kouty, různé uličky Ostravy, které měly svoji zvláštní poetiku
které vlastně Sládek dokázal vnímat, protože opravdu měl srdce i oči divadelníka a vlastně tu Ostravu vnímal jako jeviště, jako divadelní město, kde se může odehrávat spoustu zajímavých dramat. Tady jenom, abyste věděli, že vám neříkám nepravdy. Tady další harmonikář od Jana Sládka, tentokrát Dřevoryt, který naleznete ve sbírkách Moravské galerie v Brně, anebo tady vlastně velmi zajímavá věc. Linorit, harmonikář, který tady není zobrazen v celé postavě, ale jenom vlastně dominantní je pohled na jeho zpívající tvář. A tento linorit je v soukromé sbírce. Pro Sládka, jak jsem říkala, nenajdete u něj portréty, najdete spíše pohledy na město anebo různé zátiší, popřípadě kytice. To jsou opravdu témata, která jsou pro něj typická. Ve sbírkách galerie najdete i toto zátiší z roku 39, které působí velmi takovým zase specifickým až snovým dojmem, což samozřejmě mohl být opravdu záměr autora. Když se na to plno zaměříte, tak se tady objevují dvě vázy, které jsou rozbité na kusy a mezi něma jim stafáž tvoří nějaké růže červené a modré. Takže může to mít samozřejmě symbolický podtext. Rok 39, začátek druhé světové války, samozřejmě jistý strach, který byl všudy přítomný, strach z neznáma, z toho, co bude. Možná o tom svědčí i to pozadí, které na tomto obraze vidíte, které je krvavě černé, takže ten motiv té beznaděje, blížící se smrti, si myslím, že tady Jan Sládek zdokumentoval velice sugestivně a přesně. Zátiší v okně. Velmi časté u Sládka zátiší okno, které má takový divadelní podtext. Jo, jako by to byla vlastně část divadelní scény, kdy herci odešli a zůstala po nich jenom tahle ta scénická záležitost nebo scénografická záležitost. Takže to je téma, kdy to divadlo dokázal skloubit právě i s malbou. Nebo tady u okna, kdy vlastně vidíte, že na židli je jakási zase draperie, záclona, která splývá z okna a je součástí i právě té okenní římsy, na které se objevuje i mísa s ovocem. Samozřejmě, že ta draperie tady může mít i symbolickou funkci, může to být jakási aluze figury, která se tady, je tady zobrazena, jo? Takže těch interpretací samozřejmě může být hned několik. Tak, teď už o ostravských motivech, což jsem se už snažila nakousnout. Opravdu Jan Sládek si myslím, že byl velký obdivovatel Ostravy, kdy jí měl prochozenou skrz naskrz, znal každý kout, každou zajímavou stavbu, která byla pro tu Ostravu nějakým způsobem signifikantní. Tady je to známka toho, že pracoval na svých dílech průběžně. Nejdříve to byly letmé skicovité kresby do skicáku, což je i tenhle ten případ, a posléze se samozřejmě z těch kreseb vylupovaly už definitivnější díla. Jako tady třeba ostravský průmyslový motiv z roku 36. Takže on si nalezl vždycky nějaké téma a teď ho zpracovával. Velmi často pracoval formou kresby, ať už to byla kresba tuší, akvarelem, nebo to byla kombinovaná technika. Tady Ostrava, hodně těch kreseb vlastní Ostravské muzeum. Vidíte, že pokud je o barevnost, tak si s tím moc nelámal hlavu. Samozřejmě nejideálnější to, o čem jsem už mluvila, černá v kombinaci s červenou. Ale jsou i případy, kdy se tady objevují samozřejmě jiné barevné tóny, už je to modrá, hnědá. Tady opravdu velmi vidíte sami, že velkou zásluhu na konečné vyznění dané kresby má opravdu to lavírování, to rozpouštění tuše vodou, kdy ta nejednoznačnost, která je tady zachycená, má velkou výpovědní hodnotu.
Ostrava, další akvarel z roku 1939, ta barevnost se různě mění. Jak vidíte, i princip zachycení té Ostravy se mění. Už mu nejde o to zachytit konkrétně nějaké architektonické motivy, ale je to spíš dojem z té Ostravy. Ty domy jsou jenom zobrazeny v nějakém náznaku. Vertikály tady tvoří komíny, popřípadě nějaké věže kostelů, ale hlavně teda komíny nebo motivy těžebních šachet. Tady další Ostrava, rok 39, opravdu se opět to může, pokud jde o barevnost a emoci, která tady v té kresbě je znát, tak to může souviset zase s nastupujícím nacismem. Takže proto taková ta ponurost v celém tom výjevu bezvýchodnost. Další ostravský motiv. A tady nádherný obraz olej na překližce zobrazující ostravské mosty. Obraz, který se snažíme velmi často prezentovat na našich výstavách, protože si myslím, že stojí za vaši pozornost. Je to olej na dřevě a vidíte tady ta kresba najednou ustupuje. A velmi důležitá je tady hlavně barva. Ta emoce, která z té barvy čerpáte, je prvořadá. Jo, je tady zase taková ta rozpitost, taková ta nejednoznačnost, ale tady v tomhle obraze, kdybyste ho viděli na vlastní oči, tak si i všimnete, že používá sytější barevné a hmotnější barevné vrstvy, že tady mnohem intenzivněji pracuje s barvou než v jakémkoliv jiném svém dalším díle. Tady most přes Ostravici. Myslím si, že Sládek byl obrovským milovníkem mostu a vodní hladiny. Jo? Takže to vyhledával. Ta Ostravice byla pro něj jako řeka, byla pro něj taky velmi inspirativní a opravdu mosty se v jeho práci objevují často, o čemž svědčí i celá škála kreseb, které vám teďka se snažím prezentovat. No a pak jsou to periferie, opravdu opuštěné stavby, bez života, bez nějakých postav, které by aspoň trošku ten prostor oživovaly. Opravdu ta bezvýchodnost je tady celkem záměrná. Ale naopak, tady periferie 3, kde vidíte šňůry, na které je pověšené prádlo, takže takové to oživení je tady taky znát, kdy ten lidský fenomén se tady sice neobjevuje formou postavy, ale ten život je tady vlastně zdokumentován díky tomu pověšenému prádlu. Periferie 4. Další periferie, 40. léta. Tady už vidíte tu postavu a to je to, o čem jsem mluvila. Když už v těchto kresbách Jana Sládka z těch 30. a 40. let vidíte figuru, tak je to většinou anonymní záležitost, kdy tady nejde o to zobrazovat nějaké portrétní rysy někoho, ani nejde o to, abyste zjistili, jestli se jedná o muže a ženu. Je to spíš pocit z nějaké postavy, které se tady objevuje, ale je to jako jakýsi solitér, který tady bloudí tou krajinou toho města jako ahasfér a hledá sám sebe. Spíš si tady klademe existenciální otázky. Tak. Samozřejmě, že byl fascinován i Ostravou, průmyslovou Ostravou, provozem, který se tady samozřejmě odehrával. Jo? Takže tady třeba zajímavý barevný linorit potrubí, který zachycuje to, jak to tady vypadalo v praxi. Jak ten průmysl vlastně byl součástí toho běžného života, kdy v tom všem ti lidé žili, chovali zvířata, pohybovali se tady děti. To byla součástí, to všechno bylo součástí jejich životu. Samozřejmě, že zajížděl i mimo Ostravu do okolí a když jej tam něco zaujalo, tak samozřejmě to okamžitě spodoboval. Takže tady kostel ve Štramberku, nebo krajina u jezery. Jezera ve 40. letech byla do jisté míry jeho druhým domovem. Víme o tom, že v této části republiky působil delší dobu, měl tady asi nějaké vazby a proto známe více jeho realizací právě z této oblasti. Jo, tak tady najednou opouští tu Ostravu a vidíte, že ta krajina má najednou úplně jiného ducha. Už to není průmyslová krajina, ale už je to opravdu krajina v pravém slova smyslu, kdy si všímá různých přírodních prvků,
horstev, stromů, i zasazení vesnic do rázu té krajiny. Jo? Takže sládek najednou objevuje něco zcela nového, jak vidíte, i tady bez problému obstává jako umělec. A toto je velmi zajímavý obraz našich sbírek, krajina v Podkrkonoších, který vznikl už po druhé světové válce. A tady by Sládka poznal asi málo kdo. Jednak tento obraz je úplně jinak koncipovaný, ta kompozice je zcela rozdílná, než jsme byli doposavat zvyklí. Ten si všímá tady jednotlivých barevných polí, kteří tady vytvářejí vlastně ten ubíhající prostor, ale i barevnost, kterou používá ta paleta barevná, kterou používá, je zcela odlišná, než jsme měli u něj doposavat zvyklí. Pravděpodobně zjistil, že tohle nebude způsob, kterým se chce nadále ubírat, a proto se potom následně už v dalších letech vrátil zase k tomu, co předtím znal a co ho nějakým způsobem uspokojovalo. Bibliofilské zakázky, velmi zajímavé téma. Sládek jako grafik byl využíván právě pro tyhle ty zajímavé záležitosti, kdy většinou byla nějaká schůze spolku bibliofilů a na základě toho vzniklo nějaké dílo v omezeném nákladě, které následně bylo rozdáváno jednotlivým účastníkům. Takže tady krásná věc, takové album, které vydalo Moravsko-Ostravská spořitelna v roce 1931 a na které se podíleli hned čtyři umělci. Jednak to byl Jan Sládek, potom ale i Karel Herer a ve dvou případech Vladimír Kristín. Jednak to je litografie a jednak je to barevný linorit. Tady vidíte, že opravdu Sládek, i když není tam jako umělec sám, ale je to vlastně záležitost tří velmi specifických individualit ostravského regionu, tak dokáže být velmi svébytný a se ctí prostě tuto zakázku splnit a troufám si říct, že z těch tří je v danou chvíli nejlepší, protože ta jeho práce je velmi expresivně založená, velmi sugestivní a opravdu má obrovský emoční náboj v porovnání teda s Harerem, který je hodně konzervativní, anebo i s Kristýnem. Další zajímavá věc, práce Komenského Orbis Pictus, které zase pro bibliofily upravil, a tady vidíte, že dřevolid vlastně použil jako podklad k tištěnému textu. To se objevuje potom i u dalších jeho realizací. Duše Ostravy, dílo Vojtěcha Martínka z roku 1931, které vydal vlastním nákladem starosta města Jan Prokeš. V tomto roce nebylo nikdy prodejné, bylo to opravdu jenom velmi prestižní, byla to velmi prestižní záležitost, která byla dána jenom jako sběratelský kousek a s tím i vznikla. A Sládek tady byl prezentován třemi linority. Ty linority zase byly v té barevnosti, která je pro něj typická. Tady bych jenom zase upozornila na motiv toho harmonikáře, o kterém jsme už hovořili, který se v jeho tvorbě objevuje poměrně často. A naposled bych chtěla upozornit na tu krásnou zkratku kreslířskou, kompoziční, kterou vidíte v době té hlavy muže, který hraje na harmoniku. Jo? On opravdu uměl velmi rychlou, velmi sugestivní kresbou zobrazit to podstatné a velmi specificky. Apolinér u Brousek básníků vydal Bohuslav Krýsa v roce 1931. To je ten případ, kdy opravdu ty dřevoryty tvoří podklad celostránkové linority, v tomto případě tvoří podklad, který je, na ně se tiskne text. Tak, další věc, Sládek pracoval i pro Antonína Procházku, kterého znal, protože Procházka do jisté míry byl spojen s Ostravou, učil tady na reálném gymnáziu až do roku 1921 a potom se už přemístil jinam a potom ke konci života několik desetiletí už fungoval v Brně. Takže byl členem Spolku výtvarných umělců Brno, jehož součástí právě byl i Jan Sládek, jak už jsem říkala, takže s Procházkou se určitě osobně znali a proto přikývl Sládek, že doprovodí graficky jeho přednášku, kterou právě
Antonín Procházka pronesl v rámci výstavy SVU Brno v roce 1932. Takže zase v omezeném nákladu byla vytištěna i tato přednáška doplněna sládkovým grafickým listem. Jaroslav Seifert, Slezská píseň, opět soukromý tisk Karla Vavříka z roku 1932, další sládkovo dílo. Tady bych spíš ale upozornila na tuto zajímavou věc. Petr Bezruč, dílo nazvané PB 1883 s podtitulem Verše 16-letého básníka Slezských písní. Tuto věc vydal v roce 1935 Bohuslav Bezectný, ale bohužel se mi nepodařilo v téhle současné velmi složité koronavirové době mít tuto práci v ruce, protože velmi těžce se zhání. I v knihovnách není často zastoupená, abych se podívala, jak teda byla vyzdobena. Během druhé světové války Ostrava vlastně zamávala Janu Sládkovi. Jan Sládek z Ostravy odjel a jeho další životní destinací byl Zlín. A tady dostal totiž možnost si vyzkoušet i, jak učit. Jak učit? Konkrétně na Baťově škole umění. Bohužel se tady neohřál příliš dlouho, tady se informace hodně různí, ale pravděpodobně tady působil jenom mezi v jednom školním roce, a to školní rok 1941 až 1942. Nicméně tato škola byla ve své době velmi prestižní a velmi novátorská. Byly tady vlastně vybírání studenti, kteří se měli vyučit nějakému řemeslu a až následně potom, až ho ovládali po dvou letech, tak potom vlastně se začali specializovat na nějakou výtvarnou sféru. Tuto školu založil Jan Antonín Baťa vlastně proto, aby si rekrutoval nové výtvarníky, kteří potom budou prezentovat vlastně tvorbu obuvnického průmyslu a prezentovat vlastně město Zlín navenek. Mezi žáky Sládka patřil třeba Květoslav Bubeník, vynikající scénograf, který působil dlouhá léta pro Národní divadlo v Praze, ale i dalším scénografem Hibler, který dělal pro Zlínské divadlo, po případě Štolfa, který dělal pro změnu pro Brněnské divadlo. Sládek opravdu měl ambice si vychovat vlastní následovníky, předat informace, které vlastně získal samostudiem a vlastním talentem a předávat je dál. Bohužel ta situace nebyla příliš příznivá, jak jsem říkala, byl tady pouze jeden školní rok, ale i přesto se zapsal velmi pozitivním písmem do historie této školy. Opravdu vychoval si pár žáků, kteří na něj s láskou vzpomínají. Dokonce jsem se i dočetla, že byl velice oblíbeným kantorem, který dokázal ocenit iniciativu a jakýsi progres u svých studentů a ocenit je nejen pochvalou verbálně, ale i drobnými dárky, kdy jim věnoval třeba speciální papíry na další tvorbu nebo nějaký materiál, který mohli ve své další tvorbě využít. Po případě si pozval celý ten okruh studentů k sobě domů na pravou zrnkovou kávu. Takže říkám, byl velmi přátelský, novátorský v přístupech učení a velmi oblíbený. Bohužel, ale i tady došlo k jisté nesrovnalosti, která nakonec naštěstí byla nějakým způsobem vysvětlená, ale určitě to na psychice Jana Sládka nepřidalo a možná i proto odešel už po roce, protože byl nařčen z homosexuality a že udržuje nějaký nekonformní stav k jedním se svých studentů, ale jak se nakonec ukázalo, tak opravdu to nebylo založeno na pravdě. Nicméně ten škraloup tady byl, ty pochybnosti taky, takže myslím si, že i proto Jan Sládek odešel ze Zlína dřív, než by sám chtěl. Už v tom Zlíně figuroval, nebo už v těch 30. letech, konkrétně v roce 1937, dostával i velmi zajímavé zakázky, kdy prezentoval naši republiku v zahraničí na různých výstavách, konkrétně na Trianále v Miláně, kde se vystavovalo české sklo, ale i bižuterie z Jablence, popřípadě textilie z Liberce, tak tady dostal zakázku, aby
vlastně upravil tento pavilon, aby ta prezentace byla co nejzajímavější, což se mu samozřejmě povedlo. A tady v tom roce 1937 získal za svoji práci prestižní ocenění. V tom roce 1937 nastal další velký zlom v jeho životě, protože začal pracovat i pro Prahu jako scénograf. Konkrétně jeho první zakázkou v Praze byla zakázka pro Vinohradské divadlo. Konkrétně se jednalo o hru Františka Langra 270 v režii Bohuše Stejskala. Takže tady se poprvé zaháčkoval a Praha už ho potom nepustila. Natolik se osvědčil, že tady už zůstal a v roce 1945 spolu založil společně se Škodou a Paloušem, o kterých jsme už hovořili, nejdříve malé realistické divadlo, později v sezóně od roku 1945 do roku 1946 přejmenované na realistické divadlo Zdenka Nejedlého. Toto divadlo, jak můžete vidět na dobové fotografii, tak ta budova ještě stojí do dneška a toto divadlo vlastně vzniklo v budově bývalého Švandova divadla. Sládek v této nové pražské divadelní scéně figuroval samozřejmě jako vedoucí výpravy, scénograf, kostýmní výtvarník, ale měl na starosti i takovou PR prezentaci jednotlivých divadelních her, takže dělal i plakáty, pozvánky, prostě co bylo třeba. A tato domovská scéna vlastně mu byla jakýmsi opravdu obrazným i faktickým domovem až do roku 1979, kdy odešel do zaslouženého důchodu. Opravdu to divadlo miloval, o čem svědčí i to, že zde dokonce i, jak jsem se dočetla, bydlel, aby měl blíž do práce a mohl si vše řádně ohlídat a bylo to i pro něj možná i pohodlnější, takže měl tu možnost přímo v divadle opravdu bydlet, mít tam byt. Kromě toho ale samozřejmě dostává i jiné možnosti hostovat, takže hostuje i v Národním divadle, ve Vinohradském divadle. A jak jsem se dočetla, tak od roku 1958 dostal i nabídku v zahraničí a figuruje jako scénograf pro divadelní scény v Berlíně. Kdybych to měla stáhnout ještě na Ostravu, tak i tady začal nadále pracovat s ostravskou divadelní scénou, i poté, co teda už definitivně se přestěhoval do Prahy. A víme, že mezi lety 49 a 62 tady vytvořil 14 divadelních realizací. Nutno podotknout, že po té druhé světové válce už se ten jeho scenografický rukopis poněkud obměnil. Už nebyl tak novátorský, modernistický ve svém projevu, ta expresivnost už zanikala a už byl ve svém projevu více realističtější, popisnější, nicméně stále sládkovský. Jo? Ta jeho práce byla poznatelná, jenom po formální stránce tady dochází k jistému posunu, což samozřejmě mohlo souviset i s dobou, která nastala. Doklad toho, že pracoval pro Národní divadlo, dohledala jsem ve sbírkách Národního muzea tady jeho návrh na oponu pro dané nevěsty z roku 1949. Takže vidíte, pohybujeme se ve 40. letech, kdy byste čekali, že na oponě najdete nějaký figurální motiv, nějakou agitku, něco, co bude ideologické, ale ne, on se tady uchýluje vlastně k jakémusi druhu abstrakce, kdy používá jenom takové drobné florální motivy a drobnou krajku, kterou umisťuje kresebně na tu oponu, ale naprosto to stačí a pro danou nevěstu jako operu to naprosto vystihuje. I v Praze se snažil být ještě samostatným malířem, nicméně opravdu plně se už věnoval divadlu a tohle už byl opravdu jenom koníček, takže tady jeho mosty, které je to akvarelová kresba, kterou najdete v Galerii moderní umění v Hradci Králové, nebo tady Karlův most. Jo, takže je to poznatelný sládek, je to ta popis, taková ta akvarelová kresba rozpitá, která má v sobě zvláštní poetiku, jenom ta barevnost už je odlišná, než byla od barevnosti Ostravy. Jo, tady se používá jiné barevné niance, které jsou typické pro Prahu, které on v rámci
atmosféry Prahy vnímal. Tak a v neposlední řadě, protože si myslím, že čas už nám ubíhá velmi rychle, tak jenom ve zkratce, Sládek se velmi angažoval jako ilustrátor, má na svém kontě ilustrace několika desítek knih, kdy začíná s ilustrátorskou prací ve 20. letech jako naprostý elef, ale postupně se dopracovává samozřejmě k stále novějším a novějším zakázkám a ten jeho projev začíná být více poznatelný, sládkovštější. Takže v prvé řadě jsou to spíš ilustrace dramatických her Bedřicha Čurdy Lipovského, jak vidíte tady v těchto dvou případech, které vznikaly ve 20. letech, ale později jsou to zakázky, kdy spolupracuje hlavně s ostravskými umělci, jako je třeba Vojtěch Martínek, a tady dostal možnost ilustrovat jeho romanci o Ondrášovi. Tato kniha byla velmi oblíbená, vyšla v několika samostatných vydáních a Sládek dostal možnost ilustračně pojmout druhé vydání z roku 1933, kdy to bylo vydání, které vzniklo vlastním nákladem spisovatele a ilustrátora v počtu 400 kusů. Jenom pro vaši informaci, první vydání z roku 1931 ilustroval Svolinský, to je tady ten dolní kresba, a třetí vydání, další významný a dneska zmiňovaný už ostravský malíř, grafik Ferdiš Duša. Další jeho prací je kniha nebo ilustrace knihy Stanislava Kostky Neumana Staří dělníci. To je kniha, která vznikla v roce 1936, kde vytvořil 5 celostránkových linoritů, které hodně korespondují právě s životem na Ostravsku. Velmi často jsou tady zachycovány figurální motivy a ta jeho práce je zase velice zdařila. Jiří Volkl, Balada a očích topičových, ručně malované linority z roku 1938. K tomu není třeba co dodat. Vy, kteří znáte Volkrovu práci, tak víte, o čem pojímá text. A já si myslím, že Jan Sládek velmi zdařile ilustrátorsky dokázal stvárnit to, co Volkr napsal. Takže ty jeho práce jsou velmi zase dramatické a velmi emotivní ve svém projevu. Karolína Světlá, Kříž u potoka, tady dochází k sklidnění, jsou to opravdu velmi srozumitelné, velmi něžné figurální kresby. A tady od Majorové ještě další práce Staropražské proměnky z roku 67, po případě práce Rozina Sebranec od Zikmunda Vintra z roku 68. To jsou samozřejmě obaly těchto knih, které ale sami vidíte. Už po dnešní přednášce vidíte, že ten Sládek je tady poznatelný na první pohled. K Sládkovi byl problém ten, že moc toho o něm napsáno nebylo. Vzniklo pár katalogů, které vám tady jenom tak jako namátkou ukazuji. A potom vznikla tady nákladem Divadelního ústavu taková drobná publikace Jan Sládek z pera paní Ptáčkové, ale to je v podstatě všechno. Takže tady si myslím, že je obrovský ještě dluh kunsthistoriků, aby se tomuto člověku začali věnovat více, protože on je opravdu hodně zpracován dobře jako scénograf, ale jako malíř a grafik ne, což si myslím, že je obrovská škoda, protože je to člověk, který si toto velmi zaslouží a řekla bych, že v dnešní době je ještě nedoceněn a neobjeven, protože opravdu za doby v rámci těch 30. let minulého století patřil v kontextu Ostravska k těm prvoligovým autorům a myslím si, že samozřejmě jeho práce by snadno obstála i v kontextu výtvarné tvorby celé republiky dané doby. Tady jenom na úplný závěr, takové jenom milé portrétní, jak šel čas v životě Jana Sládka a jenom konečné takové zhodnocení, jaký byl, protože to se moc nedozvíme. Většinou ty práce, o kterých mluvím, tak jsou odborného zaměření, takže samozřejmě se tam zabývají autoři jinými věcmi, než rozpitvávat osobnost Jana Sládka jako takovou, ale troufla jsem si aspoň něco, takže opravdu myslím si, že to byl člověk, který byl velmi přátelský, měl rád lidi, měl rád mladé lidi,
kterým bez problému dokázal sdělovat svoje informace, svoje know-how. Nebyl určitě samotář, záleželo mu na tom, aspoň v rámci scénografie, aby se věci vyvíjely dál a všechno se rozvíjelo v kontextu nějakého moderního duchu. Byl velice zručný, byl novátorský v mnoha směrech, myslím si, že měl rád životní výzvy a šel jim naproti, ale zase na druhé straně, myslím si, že byl hodně rozpolcený. Tím, jak ho ty muzy políbily hned několikrát, tak na jedné straně byl ten malíř, na druhé straně byl ten scénograf a teď si v jistou fázi svého života musel rozhodnout, na kterou tu cestu dá. Rozhodl se pro divadlo. Myslím si, že udělal správně. Těžko soudit, jestli toho svého rozhodnutí někdy litoval, ale jeho výsledky byly takové, že si myslím, že musel být se svojí prací spokojen. Osamělý samozřejmě, do jisté míry jsme všichni osamělí, když žijeme v rodinách, ale on to štěstí neměl. Vzhledem k tomu, že se nikdy neoženil a neměl děti, tak vlastně jeho rodinou bylo divadlo, divadelní scéna a ta mu musela všechno nahrazovat, všechno splňovat. Takže Jan Sládek, aspoň doufám, že jste se díky této přednášce od něm něco dneska dozvěděli a budu velice ráda, když ve vás něco zanechal, protože si myslím, že to je člověk, který za to stojí, abychom o něm něco věděli a abychom jeho dílo nějakým způsobem poznávali, protože opravdu posunul spoustu věcí hodně, hodně dopředu. Já vám děkuju za pozornost a doufám, že to vyjde a znovu se uvidíme poslední březnový den, tedy 31. března ve stejnou dobu v 16.30 a tentokrát bychom si měli povídat o sochách a mám v plánu pro vás připravit přednášku o Vladislavu Kajdovi. Takže se mějte moc pěkně a do té doby nashledanou.